Bazinga lidi, vítám vás u prvního herního videa a bude to ze hry World of Tanks. Můj tank je T-46, trojkový lehký tank, jak vidíte jsem úplně na začátku. A pro začátek si dáme jednu bitvu a tak jdem na to. Nám to nahrává. Další video, co budu točit, bude nejspíš Mafie nebo Tomb Raider, ten poslední. Doufám, že se vám to bude líbit. Johnny jako první bude točit Assassin's Creed 4 Black Flag, takže to bude super. Se těšte. A už tam hraje melodie. Takže jdeme na to. No tak tady asi umřu rychle. Co se dá dělat, stává se. Jinak v neděli je plánovaná další hra s kamarádem, taky World of Tanks s kámošema a tak no. Tak už se nám to načítá, co to bude rychle. Tak honem. Jinak potřebuji ještě 6 zkušeností na další tank. Takže doufám, že tady dám aspoň kill, jinak jsem docela lama v téhle hře. Takže vidíte, můj tank taky není úplně pecka. Ale super, jsme se teď posunuli. Čte doba, to načte, to je hrozný. Mě z nějakou vodu sem, něco takového. No přemýšlel jsem, že dám ještě do rohu webkameru, která bude mířit na mě samozřejmě, ale to, když tak pište do komentářů, jestli chcete, nebo ne. Jinak teďka koukám k tomu na hokej, hrajeme s Kanadou, takže se nelekněte, když zařvu gól, nebo někdo jiný. Vás chci předem upozornit. Tak. A koukám, bitva v plném proudu, tak jdem. Asi budou lagy. Asi určitě. Jo, dobrý, už to jde. Tak jdem na to. Koukám, že 3-3, tak se tady někde zakempíme a zůstaneme tady. Jo. No, mám lagy, no, stává fraps, že? No, ano, nahrávám frapsem. Sakra. Ona mě vidí. Já to vůbec neumím řídit. No, tak vidíte, opravdu, že jsem lama. Jinak ve hrách moc neumírám. Já prostě tady jako fakt lama. Jinak budou videa i z Xboxu. Ano, mám Xbox. A asi první bude z Mafie 2, anebo nějaký kinektovky. Tak pojď. A já jsem ho netrefil. A já umřu. A nebo jaký ne. A dostali ho za mě. Tak aspoň jsme se na tom podíleli. Tady je další. Bum. A já ho neprostřelil. A on mě ho. Takže bum. A je to. Takže to bylo rychlý. Tak tady dokoukáme. Koukám, že prohrajem určitě. No i když možná ne. Jinak jsem trošku nemocnej, se omlouvám. A jestli se mě budete ptát, jestli budou další challenge, tak budou, ale budou nejspíš asi jenom s rohlíkem. A asi první bude ketchup. Půl kila ketchupu. Ono se to nezdá, ono je to fakt hnusný. Teď trošku můžu přepínat. 38%, no tak ten už taky dlouho nevydrží.
Skončili jsme úplně poslední, nevadí. Tak dobrý. Ještě je naděje nějaká? Malá. Takový vlastně test i zvuku. Řekněte, pokud vám zvuk líbí nebo ne. No, hlavně ten mikrofon. Tak to nevypadá dobře. Hlavně ten mikrofon, abych si to mohl poladit do příště. Hlavně do příště teda. Sakra. Jak ten multiplayer, ten bude nejspíš z Drechy 01, no a už neobsazuju základnu. Drechy 01 je můj kamarád a hraje to teda díl, ten už má tak 8 tanky, takže to bude docela sranda, budu umírat rychle. Boom. No, berem. Dobrý. Tamhle jeden, tak si na něj počkej. Koukám, že to je taky T46. No to docela dobrý, tak. A hraje nám tu muzika. Vždycky nahecuje a vyjedu a mě úplně rozstřílí. Jo, máme je, takže super. Perfektní. No to je krása. Jsem nečekal tolik zkušeností. Super. No, takže 330 zkušeností, obvykle tak 150. 4000, no to je takový průměr, takže jsem spokojen. A děkuji, že jste se podívali na tohle video. Když tak dejte like, odběr a budu se těšit příště. Tak ahoj.